Den. Ne, musíš znovu. Dobrý den. Jsme teďko na baště, jsme slaví. A jsme tady všichni, co jsme tady byli. Nikdo neodešel a nikdo nepřišel. Vendis přišel, odešel. A odešel vlastně. Vendis přišel a odešel. Ne, Vendis přišel, odešel A to přišel k Simu, ne? A se odejde. tak se to odejde. No. Je to tak zblízka, budou mi vidět bedě. To je už tak. Janka. To vlastička vysusená. Krásná, že? Mluvě s vodou, to jo, jsi ďábel. Buzerkoutek. Ty taky ne. Už nám popelník, chci na chvíli. No ty si taky. To jo. To by jeden písní. Takhle to trošku. To nebude já. Ty vlastičku, když by to vlastně milá. A tu jdeme koho? Ty musíš to sloupnout. Kód pod etiketu. No, zaplatím. To vůbec se pustit. Já vem se. Říkal bys to No dobrý. Ty si radši za t-shirtu. Jo. Já medovník, vidíte ho, dala bych si. Tam tohle Vlastimil alias vampire. Tam může, jak je to napsané. Ty jsi vampír. No, sedím. Ten Vendis je poslušnej, ty vole, jde do školy. Zvaďte si z něj příklad. Berme si z něj příklad všichni. To vůbec nepouštěj tady, ty vole. Kde to? A já mi nechal tu kolu. Frajer, víš. Ne, ten by to. Ty to jde. On tam pro něj. Hej, Mora, posáhnu. Něco otřívám mikrofon. Ještě natáčíš. Takže jsme tady. Víte vás pořadu Vlastička a Janča. Jsme na balci, to jsem říkala. Dneska jsme byli zase za školou, co jiného jsme dělali než úroveň. To se dá na takový jiného dělat, že jo, ona. Pořad Vlastička Janča. A já jsem nepila, ale víno. Víno pil Vládě a Dérny. Ty pili víno. Jsme nepili. Ty slušný. Měli být Mě pít dobro, ty pič. to za chvilku přijde basák ze skupiny X to Die, Vítě Růžička a dá s náma exkluzivní rozhovor. Takže musíme být to naší kamerou. První rozhovor s basákem z kapely X to Die. Online, můžete to sledovat na YouTube. Odkaz Janči Níseti. YouTube. Blog. Pále zrovného vzdají lásky je můj blog. A kdy ubírá poslední. Já vykytlej. Ty velký Láďo, tak ho to nevymění. Ukončete pořád, prosím. Protože ho zapneme, až přijde ten Takže týden. my končíme pořád. To zatím je jenom reklamu. Těšíme se z reklama. Ty klepají,